Doslova v obležení příznivců cyklistiky byla v sobotu 13. srpna Tachovská rychta. Všechny sem přilákal další ročník tradičního závodu o krále a královnu českého lesa. No tak už je to 9. ročník, no. Překonali jsme to a přežili jsme to až do 9. ročníku. Klání bylo stejně jako v minulosti otevřeno zájemcům všech věkových kategorií. S celkovou účastí byli pořadatelé nadmíru spokojení, padaly totiž rekordy. Letos se to povedlo. Máme 98 účastníků na dlouhou trať a zhruba 30 na krátkou. Tak je to pěkný, je to příjemný. To úsilí, které tomu člověk věnuje, tak potom, když by mělo přijít málo lidí, tak jako to úsilí vyjde na plano, takže jsme rádi. Máme účastníky od Prahy, z Domažlicka, Mariánsko-Lázeňska poprvé, Příbrska, Plzeňska, pochopitelně i místní přišli. Pro závodníky byly opět připraveny dvě trasy. Krátká, zhruba 30-kilometrová, zůstala bez změn. A 70-kilometrovou jsme zkrátili na 50 na žádosti četných závodníků, pro které byla 70 dlouhá. Ono je to v terénu, no, někdo to nezvládl. Nejde se ke králi Českého lesa, král Českého lesa uschnul stejně, sice stojí, ale suchý, takže o tu část, prostě tu zadní, tam se to zkrátilo, aby to bylo blíž k Tachovu. Samozřejmě nás zajímalo, co úpravě říkají přímo někteří ze závodníků. No pro mě to příjemné, protože ta 70 ta byla docela krutá, no, takže já jsem docela rád. Pro mě je to škoda, ale asi některý lidi to uvítají, tak já osobně ne, já bych to nechal delší klidně. Zkrácení hlavní trasy ale nebylo jedinou letošní novinkou. Změnilo se také místo startu, nevýjíždělo se totiž z náměstí, ale od Zámeckého mlýna. Na krátké trase se měřil čas pouze dětem, na delší pak samozřejmě všem. I přes velké obavy to vyšlo i s počasím. Přesně takovýhle jsme měli objednaný. Jo, zatím to vychází, podle předpovědi mělo pršet, ale zaplať pánbůh, je to takhle dobrý. Pojďme ale nyní k výsledkům. Vítězem hlavní kategorie a zároveň králem Českého lesa se pro letošní rok stal Kamil Koprnický z Plzně. Trasu zvládl za 2 hodiny, 13 minut a 30 sekund. Otázka pro něj zněla prostě, jak se jelo. Do 40. kilometru jsme jeli asi ve 4 lidech a potom vzhledem k tomu, že nejsem silný v terénu, tak jsem musel ujet, takže jsem 10 kilometrů před cílem ujel a do cíle jsem dojel sám. No. Na vítěze musíme prozradit, že konkrétně tento závod jel úplně poprvé, ambice prý žádné neměl. Očekávání nebyly vůbec žádný, protože já na bajkách vlastně nejezdím a jezdím na silnici, no. Většinou teda. Kompletní výsledkovou listinu najdou zájemci na webových stránkách s adresou www.cyklotachov.eu. Příští rok čeká pořadatele jubilejní 10. ročník. Těšíme se na něj a zveme všechny účastníky, kteří se letos nedostavili, aby určitě příští rok nám zavítali.